Tak jo, tak teď jsme jako pod vodou už, jo? Jestli tomu dobře rozumím. No, ale vypadá to tady, nevypadá to tak, no, ale vypadá to tady zajímavě. To jako jo, tam má nějaká flak. Jo, počkej, to není flakota, to je jeden z těch. Ale tady máme nějaký. Aha. Oh, no z toho kape krev. To je jeden z těch kukluk z chalanu. Ale že si dali práci s takovou animací. Tak tady máme vodu. Mm-hmm. Heně, chobotnice, jo. Počkej. Ale moc neubrala. Jo. Oh. Voda nám neubírá. Sudy dělám už 37 let. Sudař. 37 let. 37. Nic. Nic. Jo. Tohle se nedá, jo. To asi přeštěte. Klíč od truhly já na pastvě vytratil. Pastevec. Máme nějakou nápovědu? Tady je truhla. Ale pastva jako ve vodě. Ty si tím posunul, ještě jednou, klikni na to tlačítko, ty posouváš tím kolem. Ale teďka teda nevíme, na jaký by to mělo být. Co mám mě? Dribla, jo, nebo? A tady je další, super. No, tady chybějí tři kola. Aha, my musíme roztočit tady mlýnský kolo. Zdá se. Jedno už máš, tak ho tam zkus dát. Dobrý, dá se tam samo tam na to správné místo. Ježiš. A tam vpravo vidíš, co je zatím? Já už tomu rozumím. Možná. Vidíš tam vpravo, co je no, zatím? No nevidím. Nevidíš. Já teď musím nastavit teda tamto kolo takhle. Měli by se odevřít tady ty dveře. Jo, že jedno kolo pro všechny. Se sadím, že to je prostě jakoby... Hele. Že je to jako hlavní mechanismus. Tyvo, ty že mě seknul. Podívej se prvně, od čeho ten klíč postupně. Pastevcův. Ten je v truhle. Šachta je zaplavená. Aha, teď potřebujeme ty kolečka, aby se nám to... Jasně, chápu. Jsem teda absolutně si nepamatuju, jak byl tam ten nahoře. Vpravo. Takhle? Vpravo. Teď. No ale to je ten, co... Nahoře. Úplně nahoře. Tam, co jsme viděli první, to myslím. Jo, ten nevím. Já jsem myslela, že se pro něj podíváme sám. Tak to se nepamatuju. Vlevo. A chybí nám teda ještě jedno kolo. No, strašně málo života. Aha. Hodiny. Sudařina jest nejzvrácenější práce života, z ničeho člověk tolika nezešílí. Sudař. Si to mám rošlhat asi, jo, nic. Jestli to půjde. Jebat s nima nejde. Nějak tak
Okay. A doprava už ne, na... tam už nemůžeš. Paráda. A tím levým nastavuješ co? To teda absolutně. Netuším, takže my potřebujeme... Ještě můžeme jít tam doprava, no, nahoru, jak... Kam? No, jak se ptal přece, ne? Tak je, tam, jak je ta mrtvola. Ale musíš to tam nastavit. Já vím, já jsem zapomněl, jak to je bylo. Je to vlevo nahoře. Já to si to pamatuju, můžeš se tam vrátit. Teď. Hodiny. Jestli to jsou hodiny. Mm-hmm. Tam nemůžeš. Co tady máme? To je jenom prázdná čiše, jo. Mám jako rozsekat nebo co? Jo. Mhm. Pastevcův klíč. Pozor. Jasný, tady vpravo dole je poslední to ozubený kolo. Já už jsem doma, no. Ježišmarja, chcípla. No, já se divím, že ještě žiješ. Já taky. Tak tohle ten klíč to není, že jo, od truhly. Ne, to je tam normálně nahoře vlevo. Ta klíčová dírka. Ten klíč. Ježíš, další dvě. Ani je nezabíjej, stejně se tady objeví znova. Když na tebe neútočej. Já prostě potřebuji ten kód, že? To nevypadá moc dobře. To ne. Jsem to řekl s ovečkou. No. Tak zase střih, my se tam asi uvidíme. Jsme tady a jdeme se podívat nahoru. Stejně mě ubrali životu. No, hele. Já jsem myslela, že bečí kvůli tomu, že si seknu. Jako... Aha. Tak máme zabít ovečky, ne? Ne, to ne. To ne. No to ne, proč bys je zabíjel? Já nevím. Ale nejde to nikam jít? To snad ne. Ne, to ne. Nelze použít. Nepotřebuje třeba nějaký nůžky. Ale nic takového nemáme. Říkám, nepotřebujem, že nenajdem. No to zkusit do ní seknout. To ne. Proč bychom fakt měli zabít všechno, co najdem? No. Najdem, potkáme. Že on tam psal, že to ztratil na pastvě, že jo? No ty si jako myslíš, že to ta ovečka spapala? Ne, pesem to šel. Tak můžeme počkat, až
to stráví, ne? No, my se jako fakt někam nedostaneme. Můžeš sem dát aspoň to kolo. Počkej, já ti ho tam navolím. Ale moment, tady jsou ty hodiny, takže by třeba šel chrápat ovečky nebo něco takového. No, jestli to nastavuje venku čas. Takhle nebo ještě? Ještě. Zase čemu by nám bylo, že budou ty ovečky spát? Já nevím, třeba zase byl ten klíč. Jakože před spaním šli. Takže tohleto vpravo dělá to, že to posouvá, a to vlevo reálně nic neudělá, takže to jako potvrdíš, že to nastavíš? Že si to tady jako tím pravým nastavíš, kolik má být hodin, a tady? To třeba potvrdíš? To je jediný, co mě napadá. Je to možný? Absolutně reálně, nemám tušení. Reálně to vlevo nic jiného jako nedělá. Nic neposouvá. Tak holky, to. Tohle to je odporný. To je jako vývojáři, ať se nezlobějí. Ale bylo to nutný. Jestli to je nutný, pak si když tak budeme omlouvat. Vývojářům i ovečkám. Oh, tak, já nevím, to asi to musím probnout, i když to se to fakt je jako drastický. Bylo to nutné. Bylo to nutné zlo, no jasně. Jak říkám, nebylo, kdyby to strávila. Tak jo, vývojářům se neomlouváme. Díkej. Oni docela hodně vydrží. Aha, tak tam to je na tu. Na šipku. A moje úvaha byla taky dobrá. Tady si to prosím tě ještě jednou přečti. Kolik říkal? 37 let. To je snad jediná číslovka, kterou si tady vybavuju. Co jsme zatím tady v té kapitole snad četli. Čekaj, teď. To spotřebujeme sám, že? A v těch sudech taky nic nebylo. Teďka potřebujeme tohleto poslední kolo, aby jsme si to... Tam spustili ten mechanismus. A zkus přečíst ještě tady to. Já teda nevím, co je velká, co je malá ručička. Tady vypadá, že to ani není velká, ani malá.
To by mohlo znamenat, že to možná máme dobře, jestli není velká malá. Ale to je docela daleko. To jestli tam takhle budeme nastavovat. Ne, dobrý je to. Takže nebyla velká malá. A zubené kolo máme poslední. Oni tady mají i animaci. To je pěkný. Tak, ale leze dolů, kam pak asi doleze? Takže do poslední kapitoly. Dolezeme do poslední kapitoly, co se jmenuje... Počkej. Promluva s temnotou? Jo, nějak tak to bylo. Nějak tak, promluva s temnotou. Tak uvidíme, jak to skončí. Nepočítáno času... Pocit snad čtyř věčností, není zde dnů a nocí, není zde únavy. Však ani pocitu síly a odpočetí krok nezastavuje se blouznivou bažinou. Čím blíží se více neznámému cíli, pociťuje jakousi nenávist podivnou, nenávist čistou, bezdůvodnou, jakoby, ovšem silnou. Hnědá voda, která lehce nad pas princi sahá, počne se barvit krví, na stejno, tak pach na místo zkažené hniloby, jaksi železití po krvi. Princ sahá po meči, nikoliv ze trachu, že čekal by nebezpečenství. Našlapuje jako bystrý lovec, připravený seknout po všem živém, zlém i dobrém, ve jménu té planoucí nenávisti v srdci. Krev v hlavě zběsile proudí, brní v očích a tisíc ďáblů v sluchu řve. Princ zjistí, že je sledován náhle čímsi. Zvolní záměrně krok a předstírá nepozornost a nezájem. V příhodné chvíli se strašným řevem otočí se s napřaženým mečem a tam onen vodník zatracený opět. Princ vydechuje zklamaně a jaksi nepřekvapeně již sklání meč do vody. Nemáš kořalku? Princ neodpovídá. A vodník se zachechtá a ihned s vysilým hlasem. Trochu legrace v bažinách smutných, což? Nepřijde mi, vodníče. Vodník zvážní tedy. Přišel jsem tě varovat. Tam, kam kráčíš, tam zkáza nečeká tvá, ne, princi podivný. Skřehotavá hlava se bez rozloučení ponoří pod vodu a zmizí stejně nečekaně, jako se zjevila. Princ brodí se dále širotou a ponedlouho dojde k obrovité skále, která s lobudícím majestátem v cestě stojí a noří se skalných vod, jak monolit konce světa. Princ přijde k stěně nejbližší, opodál zhlédne vyvýšený vchod do jeskyně. Počne se sápat ke chřtánu z kamene a naslouchá, jaký schropot dřímá ve tmě. Princ se opět rozmachuje mečem a do útrop skály zařve, ozvěna letí snad do středu země. Čeká, jaké zlo se skrývá zde, že královnu překrásnou natolik trýzní, že i slova neschopna. Ozve se děsivá odpověď, nelidský, hrubý a hluboký hřev. Myslíš, že tady bude nějaký boss fight? Ty ono. A dusot blížícího se zvířete z nejhorších snad pohádek. Princ ustrnulý hrůzou stojí, neschopen pohybu. Nejraději by utekl, ale věrný sobě a zkáze jen oči zavírá a čeká, v té chvíli na královnu vůbec nemyslí. Horký průván sernatého dýmu, oči raději zavřené a klepot těla hrůzným strachem, děs o tisící smrtí. Dusot ustává, co si obrovského zůstává ukryto v neprostupné tmě, avšak jen pár sáhů od křehkého v porovnání prince.
Ten pomalu otevírá oči, vidí jen černotu, avšak cítí přítomnost děsivou, blízkou, hrůznou právě v nespatření toho děsu. Prince opustila horlivost, sklání meč a poklekává jedním kolenem, aby pohodlněji se umíralo po rytířsku. Pustým hlasem otáže se hlubiny. Pověz, temnoto, pověz, čeho ukrýváš tak děsivého? Nečekaně odpovídá klidný pololidský hlas, hluboký jak z útrop obra, zvířecky syčivý a těžkopádný, ovšem s citem člověka. Děsivého nic, princi, děs přinášíš ty. A hlas ostří, až vstekle zrychleně pokračuje. Proč rušíš mrtvé? Proč nedopřeješ pokoje s bloudilým? Proč burcuješ naše pokojné království? A zvíře začne náhle až plačtivě pokračovat. Co jen zde pohledáváš? Všichni z tebe máme strach. Princ chvíli zaraženě mlčí, pak usedne do loupežnického pohodlného sedu, o nohách skřížených s mečem si pohrává z čirých rozpaků. Nevím, temnoto, nevím, co se sebou, tak vměšuji se smutně do cizí trýzně, snad chci pomoci královně, která vyslala mne k této skále. Co je zde zlého, temnoto? Uražený dračí hlas. Jediným zlém jsi ty. Ty přinášíš temnotu nesnesitelnější. Jak krásně bylo nám, plačtivým zde ukrytým, žádní pomatení lidé nedošli tak daleko. Vodník se asi zbláznil, měl jsi dávno hnít na dně. Princ jízlivě. Tedy omluvu vzdávám, že mě nikdo nedokázal zabít, co tedy počít zde? Vrať se, princi, patříš do království lidí stále, ne sem. Princ zaujatě. A co královna jezer? Poslala mě ke skále a já jí poklonou vstoupil do služeb. Jen tvé lidské výmysly neporozumělo jsi ničemu. Naše půvabná královna slz nepotřebuje tuláky s mečem, služebníků dosti má, tisíckrát silnějších než ty. Prince popadá zuřivý běs. Pak změřme síly, temnoto. Jsem princem samotné skáze. Lhostejný drak jen odvětí. Pojď jen, princi, princi, spíše králi hloupé lidskosti. Princ hbitě vyskočí, objevuje nelidskou sílu v nenávisti, s hřevem se řítí do černoty. No. Pane, jo. No, vážně, jo. Máme tady vážně boss fight. Tak, co bude tragické. Máme tady vážně draka. To tě vůbec něco udělat. No, skákat nemůžem. A když ho sekneš? Nic. Takže my máme kadidlo a číši. Číše kadidelnice. Tu kadidelnici jsme na něco reálně použili? Ne. Ale můžeme mi zapálit tím dechem, ne? Už. Ne. A hraje nám tady písnička z meníčka. To vás nevím, co mám dělat. A nemůžeš odejít pryč? Ne. Jo? Ježiši Kriste. No to je demence. Co tady mám? Ještě, že hrajeme dva. Aha. Je, tady ještě skáču nějaký kamínky. Paráda. Klíč od portálu. Od portálu. Teď jde o to, jestli máme, že jo, nechat ten sud propadnout, anebo dostrkat doprava. No, ale co bychom si s tím pomohli? Je ta klavi tamhle. No, my nevíme, jestli ho máme dát do... Je!
rychlé. Bylo by vtipný, kdyby se tady fakt jako otočil a od toho draka šel pryč a utíkal by stejně jako na začátku hry z toho hradu, jakože znova. Jako kašlu na to a šel by na druhý konec světa. To bylo moc brzo. Zatím je to dobrý. No i když... Jestli toho draka nezabijeme jenom nějakou lustí a budeme se s ním fakt muset utkat, tak aby jsme to nehráli 2 hodiny. Nás pořád nezabíjel. Až budu starý, nechám se pohřbíti ve velkém sudu, na kterém po nedělích již pracuji. Sudař. Každý si představujeme velký sud asi jinak. Jezerní runa. Hello. Máme tu runu, co je... Tu druhou. No, na druhý a nahoře, koukej. To vypadá jak ten legendární démon. Akorát třeba jinýho živlu. Takže teď potřebujeme s tím klíčkem do toho... A že ten sudář tady má ty tabulky všude? Jakože na celý naší cestě. Ono ti to neubírá tolik. Co to je tam? Uvidíme. Portál. Když je to klíč od portálu, tak je to portál. Takže kam nás to přenese? Ale... Kruci. Jako co teď? Zkus doleva, zkus to rozbít. A jít? Nejde. Jde? Dělej. Ne. Jde to asi rozbít. Jde to rozbít, no. Takže jo, tady asi uděláme střih. Tak jsme tady. Takže to a hned sekat teda. A snad to stihneme. Snad to půjde. Dělej. Jo. Tady nahoře vpravo. Je ta runa. Nepletu se. Tady byla váza. No. Nahoře byl jeden. Ten spadl dolů, vpravo. A teď jako máme co spadnout, no, taky no, jo. A když se vrátíš, ty myslíš, že se to nezastavilo, ten mechanismus? No. Že přece ty, když překonáš určitou past, jasně, tak přece rozumím. Ta past už potom není aktivní. Oh. Dobrý, oni nereagovali. Tak aspoň sem už nebude muset chodit. Jsem udělal někde nějakou chybku určitě. No tam zkusit skočit, ona mi si moc nezbývá jako. No nezbývá. Jo, nešlo někde jít to dál. Tady to nejde. No, tady to taky nejde a tady to taky nejde. Jako nejmenší zlo je asi skočit tady, že to není tak vysoko. A tam už to vypadá, že je jako útes nebo konec. Tak to zkus, no. Jo.
teďka už vím. Takže myslíš, že ten sud máme? Jo. Dát sem. Takže znova, střih. Takže dali jsme tam znova ten, znovu tu runu. Chtěla říct amulet, runu. Tak a tady dolů, že jo. Dali jsme si pod to sud. Oh, co to bylo? Kde jsi tady vzal? Oh. Dobrý, ještě je to dobrý. Tady je ta druhá. Jezerní runa. A my jsme samozřejmě nevěděli, jestli ten sud, jestli to je jako, jestli to fakt takhle máme udělat, jestli nás to potom nezabije. Já jsem vlastně z začátku říkala, že nevím, jestli ten sud dát doprava nebo dolů a ono nic, ono jenom posunout. Ani jedno nebyla vlastně pravda. Co se stane? Spadne to? Co to z toho padá? Myslíš, že to toho draka nějakou uhlasí nebo něco? To by bylo zajímavý. Padá to až na něj, je to všude otevřený, ne? Ta cesta nebo není? Nahoře? Teď vůbec nevím, jestli tam nemám otevřít tu, protože vlastně, že jo, ta cesta tam byla zavřená. Jako most. Na to se teďka ptala? No. No. Jsem přes něj přišel, že jo, já jsem ho už pak... Mhm. Zatím nic neslyším v pozadí. Myslíš, že by řval? Nebo třeba syčel. Ale no tak. Tak uvidíme. A zkus se k němu jenom malinko přiblížit. Aha, už nemůže. Ale jemu to fakt neubližuje. Takže... Ještě jednou, cože máme. Číší kadidelnici, to jsme použili. Použili jsme někde na něco kadidelnici za celou hru? Ještě nikdy. Ale ta hra je docela logická. V tom, co se má tady dělat, a teď mě nic nenapadá. Máme na něj shodit ten sud? Můžeme to zkusit, no. Ale tam se asi nedostanem, ne? Nebo dostanem? Ne. I když zase... Šuši. Jako s mečem, no... S mečem v ruce na ní házet sud. To málem přešel. Jestli mě trefí šutr, tak... Tak je to ještě dobrý. Nemoc života nemáme. Mhm. To mám jít zase do teleportu? Že my tam nemáme ten sud? Jsem takový. Hlana. To se neměl líst vůbec.
ty jsi mu ubral, ale sám jsi skoro mrtvej. Nemůžeš ho obejít. Obejít, jako jít, jít jakoby přes něj. To jsi zkoušel. No, já jsem se tam zasekal, už pak Že víš, jak to myslím, že třeba ho obejít, jestli tam nemá nějakou achilovou patu. Jenom to zkus teďka. Zkus jenom, jo, vlastně on teďka nemůžeš. A kurník. Tak to jsem nečekala takhle na konci. Tak jdeme na to. Spustíme si vodu na to dračisko. Tam doufám puště nebo dobřený, že jo? Jo. Tak jdeme na něj. Uvidíme, jestli se to povede teď. Ale máme malinko přes půlku života, to jo, tak... Hlavně sekat, sekat, sekat. Yes! Ano, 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 ano. Aha. Máme tady epilog. Poklidný kraj smrti začne vřít, bažené mlhy dostávají nádech barvy krvavé. Zraky všech zdejších bytostí upírají se zoufalou bázní k obrovskému chrámu, který náhle ozářil království ohněm. Jako při sopečné bouři hřmí, ticho protíná hřinkot a řev jedné bojující stvůry. Vody zmítají se neklidem, bahnité vlny sráží a rdousí bezbrané obyvatele jezerního kraje. Všechny krásy dříve nespatřené princem se bortí, ten viděl jen mlhu, avšak míjel paláce o stovkách věží, které nad mlhou ční, kde v průzračném dešti a výšinách v záři duhy poletující barevní ptáci slétají se k věžím, kde je krmí víly v šatech tkaných z pavučin. Bájní drakové sedávají po diamantových pilířích, co by jen ostraha krásy zdejší. Bělostní andělé vzlétají ke světlu a staví z něj nové věže, paláce, chrámy, rozkoše a poklidu. Poklidná mýtická zvěř brouzdá čisté vody pod hradí, živá právě jen z vody průzračné. Není zde nebezpečí, není zde křivd a zlosti. Jen nespoutané rozlehlé vodní parky, divé zeleně, kde poletují motýly o šesti křídlech a zdobí rosto divné květy světu neznámých květin. Do jednoho parku chodívala královna jezer sedávat na osamělý kámen a starostlivě přemýšlet, jak vody učinit ještě čistějšími, průzračnějšími. Jednou přišel divný princ, byl smutný a prázdný, byl ale vpuštěn strážcem brány, protože cosi jemného a patrného ještě v něm. Královna ale dostala strach, že znečistí vody lásky zlem, zůstane-li tápající a slepý všem krásám a vlídnosti. Poslala ji tedy za králem, aby s ním moudře rozmluvil, došel vlastního klidu rozhřešení. Ukázala mu cestu k paláci a dala 7 okřídlených průvodců. Král, anděl světla, nehmotný a křehký, jej přijal uctivě a se zájmem jako zbloudilého božího syna a počal s ním rozmlouvat. Princ s ukrutným řevem 10x budá do srdce přemoženého draka, zbrocen krví a potem štiplavým, jako páry všech propastí světa, zatíná poslední ránu smrtelnou, mečem v srdci ještě otočí. Příšera zavije bolestí, div se skála nerozlomí ve dvě a pozvolna umlká. Byl to obrovský boj, princ odolal ohnivému dechu, přemohl pařáty větší než jeho kůň tehdejší, zatnutím svalů hnaných nenávistí vykloubil čelist plnou mečů. Vyplenil doupě zlého draka a s pocitem hrdosti a nízké radosti z života síly a soupeřnosti, jako hrdina a vítěz nyní kráčí spěšně. Z toho pelechu zla do bažin poklonit se královně, že uspěl.
Prodírá se blátem, šlape, či nejednou zavadí o mrtvolu plovoucí. I řekne se hrdopyšně, že drak byl skutečně hrozbou podivného kraje. Náhle ovšem zahlédne vodníka, který jako leklá ryba plove pupkem nahoru. Princ veslá na něj. Nemáš kuřálku? Trochu legrace v bažinách smutných, což? Vodník je mrtvý a neodpovídá. Princ se prvně podíví a pokračuje dále. Po půl dní bloudění v parách a blátě nalezne onen kámen, kde prvně spatřil královnu, jenže ta zde nesedí již. Vyleze na kámen, aby se rozhlédl. Na kameni najde jen modré šaty nasáklé solí slz. Přičichne a o pár neštěstí se opět rozevře do nádherné modře a čistoty. Avšak princ náhle strne úděsem, vidí zbořené království, plovoucí mrtvoly a zmar, ovšem v krásné modři nebes a vod. Princ prvně vidí skutečnou zkázu, ač ničemu ještě nerozumí, usedá na kámen a propuká v pláč. Třeba v slzách nalezne odpovědi. Takže to ještě nebyl epilog, ten máme až teďka. Epilog. To byl závěr a teď je epilog. Princ se již více nehne z kamene, umírá skutečným pocitem bez východného neštěstí. Královna vod se proplakala celou bytostnou podstatou do kraje, jako jediná zde nebude brázdit bažiny rozkladu těl. Možná časem zabloudí lidé do tohoto pochmurného kraje, ač třeba nebudou slepí, tak jako posedlý princ nyní, ale uvidí vše stejně. No. Můžeš mi říct, jak si to interpretuješ? Stuha. No. Královna jezer nás poslala za svým králem, nebo za jejím otcem. A já jsem se tam nikdy nepostřehla, že bysme šli za nějakým králem a rozmlouvali s ním. No, jestli to nebyl ten had nebo drak, nebo že jo? No to je jediný, co mě právě napadlo. To je jako jediný, co mě taky tak přinde. Ale proč by její otec vypadal jako drak? Protože vodní netvor, i když... Jako už... Jakože ona by byla královna jezera, on v ohně, jo, nebo co? No to je vlastně pravda, že ona byla královna, takže on nebyl její táta, král. On byl její manžel? Že ona ho poslala za králem, takže ho poslala za svým... Jako manželem? Jako zní to takhle. Jsem z toho trošku zmatená. Já taky, no. Jako celý ten příběh, co jsem četla, tak i přesto, že je psán tou staročeštinou, tak mi nedělalo problém si z toho samozřejmě jako vyždímat vlastně tu pointu toho příběhu, že jsem všechno chápala, až tady na to poslední. Jako tady ten závěr jsem... No on byl úplně... prostě slepý. To jsme aspoň pochopili, že fakt nebyl... Světu, že jo, jakoby... Ano, ke světu. Že vlastně ani se neuvědomoval, co činí. A vlastně způsobil zkázu té vodní říše, že jo, nebo... Tak nějako... Takže to, že tam bylo... To, že to vypadalo tak, jak to vypadalo, bylo v pořádku? A to, že ona brečela a byla smutná, bylo v pořádku? Já úplně nerozumím. To je takový složitý, jo? Když potom všichni najednou umřeli, ale děti už předtím tam byly ty mrtvoly. No. Ale pochopili jsme, že teda nebyl slepý jako slepý, ale že byl fakt jako slepý v přeneseném slova smyslu teda. No. No nechť si každý asi obrázek udělá sám. Asi jo. O tom to, protože vůbec to nedokážu nějako zachytit, pojmout, abych to nějako prezentoval, no, že jo, protože... No, jako rozhodně to tady nebudeme zdržovat, to my si asi potom jako řekneme někdy v pozadí,
až už nebudeme natáčet, ale můžeme teda shrnout aspoň tu hru celkově. Určitě dávám jeden minusový bod za zabití ovečky, za zabití ovcí, nemyslím si, že to bylo nezbytný, určitě se to mohlo vymyslet nějak jinak. To mi do toho konceptu té hry ani nesedlo. Já kolikrát i říkám, že třeba hra fajn, všechno fajn, ale pak je tam nějaká scéna, jestli si pamatuješ, která mi tam najednou nesedne a úplně mi tu hru až... Jako já neříkám, že jí celou potom zavrhnu, ale prostě mi to tam najednou nesedí do toho stylu, toho celku té hry. Jak je to dělaný, napsaný, cokoliv, ale hudba perfektní, příběh staročeština, opravdu to má svoji atmosféru, je to potemnělý, je to vlastně první takhle potemnělá hra v rámci Becherovky Game, kterou vlastně hrajeme. Já ani nevím, jestli tam nějaká takováhle ještě bude, takováhle potemnělá, to možná snad ani ne, tohle to byla možná jediná. Taková fakt s tou hutnou atmosférou na zamyšlení. Atmosféra byla dobrá, mm-hmm. To jako... A příběh byl hodně dlouhej a potom vlastně my jsme čekali začátku, že ta hra bude docela dlouhá i v té hratelnosti a ona byla docela krátká. Ty kapitoly byly docela krátký. Až na ten poslední. Ale tak to bývá, když tam je boss fight, že? Mm-hmm. A to je poslední věc, kterou chci říct, že právě dávám jeden minusový bod za ovečky a potom druhý tady za ten konec, že úplně nebylo jako jasný, že celou tu hru jsem chápala, když jsem konečně pochopila tu logiku té hry a ty mechanismy toho, tak už jsem přesně věděla, že, nebo přesně tušila jsem, že měla jsem ty nápady, že jsem se naladila vlastně na tu logiku těch mechanismů té hry a říkala jsem si třeba tohle to a už to šlo, ale na konci my jsme z začátku vůbec nevěděli, že fakt máme k němu jít. A vlastně do něj sekat, že ho nemáme třeba nějak zabít nějakou tou lstí nebo něčím. Sudem třeba. No, nějakým jiným způsobem. Takže ten konec ještě trošku, jakože tam jsem trošku... Ale tak přišli jsme na to, no. Dalo to chvilku bádání a zkoumání a zkoušení a umírání. A pak v podstatě to dobře dopadlo. Teda pro nás, ne pro tu pro to království, no, že? No to ví, co jsme vůbec teda zabili. Tak ty... Vodník s pupkem nahoře plaval. No, ty teďka můžeš teda... Už kořálku nechtěl. No, to bylo taky takový jako hořko sladký, no. Ale jistě, no, je to skleslá pohádka o slepém princi, jenž zkázu akorát přinesl. Takže ono to vlastně v celém popisu je jasně daný. No. Ale ten začátek, já se vůbec nedivím, jak se zachoval. Že utekl, proč by se měl být s nějakým... No to mě to taky ne. No, to jsem naprosto se s ním stotožnila a chápala jeho činy. Kvůli nějakej ochechuli. Jako to konání jsem chápala, proč to udělal. A jakože po cestě jsme někoho zabíjeli, když na nás jako první útočil, já nevím. Mně to nepřijde. Jako nikoho jsme neokrádali, na nikoho jsme neútočili jako první, úplně tomu nerozumím. Vždyť jsme, víš jak to myslím, i to jídlo, vždyť jsme i umírali hlady všechno. Jediný co... Koníka jsme pustili. No, aby se mohlo třeba zachránit. No zní to jako jeden velký zlý sen. Ale třeba nám něco uniká vůbec, že jo, to... K tomu dospějem třeba, až se nám to trošku rozleží v hlavách a tak, no. To někde vysvětlení asi, i když to si každý asi může vysvětlit jiným způsobem, že asi nebude nějaký oficiální vyjádření přímo od autorů, který by napsali, o čem to je. Kdyby tam náhodou někdo přišel a najednou si to hnedka celý vyspoileroval, to by asi nebylo dobrý. Tak nevím, no. No, kouknem třeba někde, jestli o tom někde někdo nepsal nebo nepovídal. Pač to mě zajímalo, jakoby podstata. Ty hry, ale podstata je, že akorát byl smutný. Zkázu akorát přinesl. Ale jakou zkázu, byl prostě jenom skleslej. Tím přinesl zkázu. No zničil draka, že jo, nebo no, hada chrlícího oheň. A celý království vlastně vodní, že jo, takže... A ti ten vodník ho pustil s tím, že má, že to tak cítí. Proč by sám sobě potom ten vodník přinesl smrt? Je to divný. Něco nám asi uniká. Nějaký bonusy tady nemáme, nějaký vysvětlení, nevidím. Dobře. Tak nic. No, od nás to je asi všecko.
Ale hra jinak dobrá, jako líbila se mě prostě to zpracování a to pěkný, pěkný. Je už vidět, že je to i rok 2007, že už byly jakoby jiný možnosti, že už byly trošičku lepší možnosti. Určitě doporučuji si zahrát. Mm-hmm. Určitě jo, a jako myslím si, že jako to vyhrálo jako zaslouženě, jak první místo, tak absolutního vítěze. Tady ten ročník, tato hra, ale zároveň si trošku říkám, zaznělo tam aspoň jednou něco o Becherovce? Vždycky tam musí být téma té Becherovky, vidíme tady akorát nahoře vpravo. A lahvička tam prolitla v titulkách. Mhm, to jsem viděla a na začátku možná oni nepili tam Becherovku, na začátku, když to ne, to bych si pamatovala, jak jsem četla, jak tam byla ta hostina, jestli tam třeba nepili, ale jak to, že ta hra teda mohla být zařazená. Reálně do té soutěže, když to musí obsahovat jako Becherovku. To je ještě jedna věc, co jsem právě chtěla říct. Zajímavý. Jako poznatek, že nevím. Taky netuším. No. A od nás to je vše. My děkujeme za zhlédnutí a mějte se fajn. Ahoj.